Zdravím všechny příznivce, ale i odpůrce literatury. Tématem tohoto videa je Karel Hynek Mácha a jeho dílo Máj. Co mně osobně přijde na Máchovi nejzajímavější, je to, že je celá jeho osobnost zahalena tajemství. Ať už se budeme bavit o jeho charakteru, anebo o jeho podobizně. A ta nejpravděpodobnější je právě tato. Tu vytvořil antropolog Emanuel Vlček a sochař Milan Knobloch v roce 1986. A jak to udělali? Máchovy ostatky byly exhumovány, byl vytvořen odlitek lebky, vznikla vědecká rekonstrukce a umělecky dotvořil právě zmíněný sochař. Počítali už přitom i s tím, že měl Mácha křivý nos a že měl jizvu od petrského zvonu. Když se na fotografii podíváte, tak je jasné, že ani Myslbekovo vyobrazení Máchy na Petříně není tak úplně věrohodné, ale ono to bylo složité, protože všechny portréty, které vznikly a jejich několik desítek, tak vlastně vznikly až po Máchově smrti. Jinak Mácha byl velice nadaný, kreslil, psal, chodil do pianistické školy, vynikal v matematice, vystudoval práva, hrál v Tylově ochotnickém sboru a tam se i seznámil s jeho láskou Lori Šonkovou. A proč ji zmiňuji? Protože právě jeho zápisky snů a intimní záznamy o vztahu právě s Lori vzbudily po jejich dešifrování dohady o tom, kdo vlastně byl básník lásky a komentátor všedního dění, jak se mu říkalo, měl najednou i svou temnou stinnou stránku. Z deníku je jasné, že byl přecitlivělý, vznětlivý, jednal sobecky a to hlavně právě vůči Lori a v jednom kuse jí něco nařizoval. Zakazoval jí chodit mezi lidi, zakazoval jí pozvat kohokoliv z její rodiny na svatbu a zakazoval jí dokonce i chodit k hrobu její maminky. Prostě jak napsal, patřila jen jemu od chvíle, co ji pomiloval. Jak jsem zmínila, jeho deníky jsou i plné kreseb a záznamů z jeho cest, a to hlavně po Praze, po Čechách, ale šel například pěšky až do Itálie, což je nějakých 1300 kilometrů. Zpočátku psal německy a až později psal umělecké texty česky. No a čím byl Mácha tak výjimečný? Jeho jedinečnost spočívala v tom, že dokázal vstřebat a umělecky zpracovat velké množství inspirace. A to ať už ze svého okolí nebo z vlivu barokní kultury, ale také soudobé evropské literatury, kterou údajně rád četl. Většina literárních postupů, které používal v českém jazyce, už existovala, ale Mácha se skupil do nových spojení a jeho díla jsou tím až působivě zpěvné. Vedle básní psal Mácha i prózu, Cikáni, Marinka, Kat, Křivoklad, ale většina jeho děl tedy vyšla až po jeho smrti. Jeho nejvýznamnější dílo je tedy Máj. To vydal vlastním nákladem v roce, kdy se stal advokátním koncipientem v Litoměřicích a ve stejném roce zemřel i na choleru. To onemocněl po jeho hrdinském hašení požáru v Litoměřicích. Lori se o jeho smrti dozvěděla 2 dny po jeho úmrtí, a to když stála ve svatebních šatech před oltářem. No a aby toho chuděra neměla tedy málo, tak jejich jediné dítě zemřelo v 9 měsících na psotník, což byly nějaké křeče, a tím tedy Máchova linie pravděpodobně zaniká. Když už se bavím o jejich synovi, tak když se dozvěděl, že je Lori těhotná, Mácha, tak napsal jeho bratrovi dopis a tam psal, že se dítě bude jmenovat Mefistofeles. To zase poukazuje na tu jeho temnější stránku charakteru. Naštěstí tedy po narození, když dítě viděl, tak v něm viděl sám sebe, takže zase zbrzdil, jo. Když jsem hledala informace o Máchovi, tak jsem narazila na titul s názvem Lori, můza Karla Hynka Máchy od Dagmar Štětinové. Já jsem si tady tedy bohužel nepoznačila rok vydání, myslím, že to byl 2014 a nejsem si tedy úplně jistá, ale strašně mě zaujalo, že vlastně po staletí se tady
propírá vztah Máchy a Lory a teď tedy poprvé někdo věnuje pozornost více, pravděpodobně tedy více Lory, než samotnému Máchovi. No, ale jdeme, ještě jsem to tedy nečetla, takže na titul se těším a jsem zvědavá samozřejmě. Tak, ale jdeme k samotnému dílu Máj. Dílo vychází v žánru, který v romantismu zavedl George Gordon Byron, odtud nese pojmenování byronská povídka nebo básnická povídka či poema. Takové útvary vytvářeli i polští nebo ruští romantici, hlavně tedy Puškin a Lermontov, ale oproti nim je tedy Máj liričtější a obsahuje daleko více úvah. Epické jádro díla tvoří loupežnický příběh. Ty byly běžně rozšířené v zábavné četbě. Vilém, vůdce loupežníku, je odsouzen za otcovraždu, v noci před popravou v samomluvách odmítá vinu, která se mu přičítá, protože vraždil svého soka v lásce a nevěděl, že jde o jeho otce, který ho tedy v dětství vyhnal z domu. Má obavy ze smrti, cítí bezmoc a před samotnou popravou vzpomíná na svou lásku Jarmilu. Je i možné, že byl pro příběh inspirován zprávou z Černé kroniky z roku 1774, kdy byl poblíž Mladé Boleslavy popraven lámáním v kole Hynek Schiffner, který zavraždil v Dubé u Dogs svého otce. Jméno Hynek použil navíc Mácha i k postavě, která v posledním zpěvu vstoupí do děje básně. Tou postavou je sám autor a ztotožňuje se tedy tím vlastními pocity, s pocity nebo vůbec s postavou vlastně Viléma. Takže s tím příběhem jsou tam dvě podobnosti. Za prvý tedy použije stejné jméno Hynek a za druhé vlastně samotný děj Máje se odehrává někde v okolí Bezděsu a Dogs. A tady ten vlastně klučina Hynek Schiffner zavraždil svého otce v Dubé u Dogs. V básni se Mácha často obrací k přírodě a ve dvou intermezech ji dokonce personifikuje a ta následně projevuje soucit s člověkem, který jde na smrt. Tyhle dvě intermeza vyobrazil Mácha jako dramatické noční výjevy. Typické pro kompozici veršů je opakování hlásek, slov, větných konstrukcí, ale i celých veršů. I přesto, že je na začátku knihy báseň Čechové jsou národ dobrý, která pásla do kotveného stylu té doby, tak dílo sklidilo velkou kritiku. Například, a to hlavně tedy za jeho rozervaneckou náladu. Například František Xaver Šalda napsal v jeho textu Mácha, Snivec a Buřič. Mácha nemohl kritizovat společnost přímo, tak jí nastavil zrcadlo. Vykřikuje bídu a hrůzu doby. Další kritikové psali, že Máchův zrak je ozbrojen vůlí k pravdě nemilosrdně sondovat rány společnosti a to byl nejstrašnější zločin doby. No, on se vlastně odklonil od vlasteneckých a národních zájmů a to se samozřejmě tedy nikomu nehodilo. A navíc každá novinka sebou nese i takovou vlnu nevole, takže odporu. Takže to už prostě asi ty novinky takový osud jako vždycky mají. No. Z jeho současníků na Máj navázal například Nebeský básník Protichůdci, následně Generace Májovců, Hejduk, Hálek, později Dyk, Hora nebo Holan. Máj vyšel ve více než 300 vydání. Byl mnohokrát inscenován, ať už to byla činohra, muzikál nebo rocková opera. Samozřejmě byl i několikrát zfilmován. Já viděla film z roku 2008 od režiséra Františka Brabce a mimochodem soundtrack ve filmu je od skupiny Support Lesbians. No, takže toliko, ještě jsem vám chtěla tady ukázat, já jsem si to nepřipravila. Maria, teď musím vstát a bude vidět, že mám na sobě tepláky. Sakryš. Mě jenom zaujalo, já jsem našla svoje poznámky, které jsem měla k maturitě. Byly to takové moje taháky ke každému autorovi. A jenom mě zarazilo,
jak jsem vlastně měla u jednoho jediného autora mnoho stylů, jo. Já mám to jenom tak jako v rychlosti a to je teda, tohle to vůbec neberte vážně, je to spíš jenom tak jako pro zasmání, jo. Z čeho já jsem se učila k maturitě. Takže, Karel Hynek Mácha, představitel romantismu. Věnoval pozornost snu, vášně, halucinaci, volnost jedince, neomezené jednání. 30. 50. léta, více než romantismus. Osobní prožitky. Biedermeier, mladší autoři, takže určitě, takže máme romantismus, máme Biedermeier, máme mladší autoři začínají směřovat k realismu, uznávají hodnoty spíše osvícenské, racionalitu, pracovitost, vzdělanost a navíc tady mám ještě napsáno české národní obrození 19. století, hlavním úkolem tvůrců je pozvednout český jazyk, motivovat obyvatele českých zemí národní uvědomělosti. Takže já tady nevím, dneska je to téměř 10 let a jsem z toho úplně stejně chytrá, jako jsem byla tenkrát, jo. Ale já bych teda opravdu Máchu zařadila mezi romantiky, kteří prostě už jako začínají směřovat více k tomu realismu, no. Tak, tím se vám určitě zamotala naprosto hlavou. Což jsem nechtěla, no takže použijte prostě to, co vás konkrétně zrovna učí vás váš konkrétní profesor. Tak, jinak je to tedy takhle tenulinký. Takže tohle je opravdová povinnost si to přečíst, je to náš kulturní odkaz. Takže zůru do toho a pak už jenom máš za jedna.